Záru, hrajeme to rychle, to je ono. Dneska hrajeme předposlední přátelské utkání před začátkem soutěže s týmem Olomouce, takže se připravujeme už prvně na začátek soutěže, která přijde příští týden, 14. kdy hrajeme doma s Litoměřicema. A ještě ve čtvrtek budeme absolvovat poslední přátelské utkání, zajíždíme na let do Jihlavy. Už to dneska můžu prozradit, domluvili jsme se na přestupu Lukáše Chmelíře, který by se měl vrátit sem a měl by podepsat smlouvu s naším klubem na dobu 3 let. To znamená, že to si myslím, že velká posila a přínos do obranných řad. A v současné době dolaďuji podmínky spolupráce s Pardubicemi, to znamená, že bych divákům a našim fanouškům měl zhruba zítra a pozítří měl být článek, kde budeme všechno objasníme a řekneme jim principy spolupráce a hráče, který se to týká. Dobře, pánové, pěkná práce, hezký kům. Měla to.